Dobrý večer. Dnes pro vás máme změnu. V našem vysílání z divadla Na kovárně tentokrát neuslyšíte ani klasickou hudbu, ani jazz, ani oblíbené muzikálové melodie. Tentokrát jsme se na vás nachystali poezii. Tak mlád, tak krutě mlád. To je název divadla poezie v režii Jany Langer. Připomíná tři veliké české básníky a jejich tvorbu. Jiřího Ortena, Jiřího Volkra a Václava Hraběte. Podání Jaroslava Prendla. Takže se doma pohodlně usaďte, můžete si nalít třeba skleničku dobrého vína a přijměte naše pozvání na poetický večer. Thank you.
Pánové, věčně skeptičtí a přezíraví, kteří své smutky vážete do kytek a znáte už život nazpaměť jako verše svých kultivovaných přátel, upozorňuji vás, tohle to není příbytek pro vás. Na vaše zdraví. Pasáci poezie, koštéři metafor, to není pro vás to, co tu teď budu dávat do placu. To pro skutečné lidi, které jsem poznal, budu tu chvíli dělat paňácu. Toto jsou verše prozeníka Petra, který mě naučil dělat s lopatou a dělit se o chleba a cigarety. Pro dědu socan ani v smrti nebyl bohabojný. Na památku mé tety, která 7 let od rána do rána čekala, se ten její vrátí z vojny. Pro muže z Ukrajiny, který prohlásil, že války už nemusí být. Pro jednu bláznivou holku, kvůli které jsem se naučil hrát jazz, toulat se po nocích, nebýt spokojený, nemít klid. Pro betonáře Albertína, vidím ho jako dnes, říká, nikdy nespí s holkou, co nemáš rád. Pro mistra z rybárny, poznal Paříž Josefinu Bakerovou a hlad. Pro Milese Davise, pro ten večer, kdy poprvé jsem uslyšel trubku plnou vzliků, pro prodavače žlutých a červených limonád v kiosku na Perštíně, pro krásnou ženu, která strávila své mládí v Ravensbrücku, pro její předčasné vrásky, pro jednoho malíře, pro jeho šašky a krasojestkyně v černém flóru, pro dělníky, kteří dláždili ulici mé lásky, pro slepého Kamelota večerní Prahy z pasáže Světozoru, pro holky tančící Charleston ve sklepě na Národní třídě, pro parkaře Karla a pro jeho ruku hníjící někde u Madridu, pro Modiglianiho a Parkera, oba umřeli v bídě, pro vousatého Fidela, který řekl, že demokracie to je rozdat zbraně lidu. Pro Rudu Armějce, padlého u nás 10. května 1945. A pro tu holku s plavým copem, které nevrátí se z takové dálky. Pro všechny lidi, kteří na svých rukách nesou tenhle krásný, jediný a střeštěný svět a pomáhají mu přes kletby papežů, sliny velkozlodějů, přes všechny strejčkovské demokracie, přes všechny mory a války. Spadl jsem ze skály porostlé arnikou a teď ležím. Rozedřenou kůži mám plnou písku suchého listí. A tebe? Nejhorší případ tetanu v dějinách lékařství. Všechny kapacity nade mnou pokývaly hlavami a odešly, je to prý skórem zbytečné. Vrchní sestra přináší pomeranče, cigarety a 13 reprodukcí od Botticelliho.
Posilněte se. Večer vás budou operovat. Vezmou vám srdce. Máte příliš velké srdce na to, abyste s ním mohl žít. Loupu pomeranč a vzpomínám na Prahu. Čvaktající sníh a Rackové. Na 7. listopadu bylo slavnostní osvětlení, pamatuješ? Moje bílá nemocniční postel se houpe jako tramvaj, do které se opřel vítr. Je to smutné, anebo možná směšné, ale asi jim umřu pod nožem. Protože jenom ty máš krev stejné skupiny jako já. Musím jim říct, kde tě najdou. Nelekej se. Až si pro tebe přijedou, budu ležet mezi lesklými vyvařenými nástroji a nebudu vědět, že jsi přišla. Vím, že mě nemáš rád, ale já tě mám v krvi rozpuštěnou z bacily tetanu a vůní kouře a arniky a šlágry tak starými, že už je vůbec nikdo nepamatuje. Den zapadl do roka jako dukát do fontány a slunce za obzor inkoustem malovaný zapadl do ticha. Jen hvězdy, bílé brány krákají na obilí měžné a horké hrany. Myslím teď na Prahu, na roztřesené jíní Lucern, na měsíc tak horečnatě žlutý. Tak jako loni my, dneska se loučí jiní. Za roky pošlu výstek. Či večer bude nudy. Bude to jako dnes, a nebo jako loni, kdy to se usměje a zamává na rekruty. Kleknu si na dlažbu a sáhnu si jak loni. Čas vlastně není zlý, je přísný spíš než krutý. Noc padne do roka jako ruka do fontány a ve schránce najdeš můj lístek načvárný. Večer. Dole pode mnou zářila Praha. Bylo mi úzko stolika světel, tak jsem se díval na oblohu, jestli nebude padat aspoň jediná hvězda. Pošetilá, zbytečná, plava a na. Když v tom jsem ze tmy uslyšel hrát blues na památku velkého sebevra. Začal to plavír. Hluboko v basech blouznilo v horečce zelené moře. A pak jsem zaslech trubku, jak chroptí, horce a hoře. Krásná, absolutně nerozumná a nerentabilní hudba. Hudba bez naděje na honorář. Slyšíte? Hudba. Jako teplý vítr nad tělem vojáka, padlého ve zbytečné válce, jako rosa, co mu padá na hlavu, zatímco světelkují v dálce velrybí oči přístavů. Slyšíte? Spocené prsty zahajují chorus v obilých prašných cestách, o zakouřených sálech, o létech heroinu a smutku, o létech hladu, vyhazovu, naděje, o dívce s Alabami, o dětech z Little Rocku. Trubka hraje. Vysokým tónem jiskří závěje vteřin, dnů a roku. Teď pauza, než začne basa.
jen malá chvíle, tak akorát na jeden tulipán naklánějící se ke mně je slyšet nadechnutí trumpetisty a svingující rytmus otáčející se země. To dělá ta trubka. A krev a pot zlaté trumpety v nebi nad Jerichem. To je blues. Pierrot. Do prachu cesty přitisk se rozstříleným břichem. Kdo ví, v kterém to bylo roce? To je blues. Snad se to dozvíš v příští zloce. Několik mus na Střeleckém ostrově nabízí talent režisérům. Gruzinský koňak Chynin. Idioti. Odporné sérum proti žití. Holky moje krásný, namalovaný s hnědejma očima, rusovlasý, takhle to za krk chytí, zmáčkne a strhne hlavu dozadu. Co já vám budu povídat? Já se taky málo kdy prosím o radu. A stejně byste mě neslyšeli. Neboť zatímco baleťáci unilí a útlobocí mrkají na mne a zvou mne ke stolu, z magnetofonu letí Lee Bay Darling dnešní noci v 12 taktech rock'n'rollu. To není život. To není jazz. Život, to jsou pekařská auta v raní mlze a ruce odřené a unavené, bez nároku na slávu, bez zbytečných řečí. A jazz? To je doktor, který léčí smutek a strach a jiné řezné rány horkým železem, lihem a solí. To je ta trubka, která ve tmě zajíkavě vypráví. Bylo to v den, kdy v Arles sváželi z polí. Vincent van Gogh, pořezaný sluncem z kavárny, vyběh. Celý krvavý. A zastavil se na chvíli. Počítal, kolik mu zbývá přátel a kolik let. Významné úsměvy. Vidíte? Je trhlej. Šílí! Ta chvíle stačila. Zhoupnul se svět. Je to vždycky jen taková malá chvíle. Tak akorát na jeden tulipán. Takové solo ve vytřískané hospodě o čtvrté krán. Solo pro život. Obehraný ze všech stran. Takové solo za poslední šesták. Jen malá chvíle. Na jeden tulipa. Smutný gladiátor šel po Nevském a naposledy ho urazil měšťák. Všichni přátelé měli tou dobou něco na práci. Bylo to v dubnu. Po nábřeží se točil vítr jako štěstí. S nelidskou upřímností koktali svoji soustrast ubrečené dlažební kostky. Ten den šel naposledy po bulváru. Vladimír Majakovský. What do you
Píši vám, Karino, a nevím, zda jste živa. Zda nejste nyní tam, kde už se netoužívá. Zda zatím neskončil váš nebezpečný věk. Jste mrtva? Poproste tedy svůj náhrobek, aby se nadlehčil. Poproste růže, paní, aby se zavřely. Poproste rozpadání, aby přečetl vám list o mém rozpadu. Smrt mlčí před verši. A já v nich před vás jdu tak mlád, tak krutě mlád a ponejprve zralý, že ve své mladosti podobám se již králi zašlého království. Vy jste přec věděla, co křídel třeba nám k rozletu anděla, jak krví smějeme se a jak krví pláče. Nalezl jsem svůj pád a chci vám říci, na čem. Jedenkrát na nebi, to píší obou. Těla se průzračnost orudou oblohou. A krvácela pak a šla a zapadala. Snad to byl jenom sen, ve kterém se mi zdála maminka s tatínkem. Domů. A oba bratře. Snad to byl jenom sen, ve kterém člověk spatří sám sebe ve vodě. Pod koli v rybníce. Snad to byl jenom jsem zrcadlo měsíce. Neměl se mi však zdát, když jsem se neprobudil.
neměl nezanechat v plamení, který studil. Pád Boha. Jaký pád? Potom je chlapec sám, bez blahé mocností, jež umí překážkám snižovat výšiny, jež umí blížit dál, a peklo zavírá na vůni, na fialku. Potom je chlapec sám a procitá a jde za skutečností zem. Myslí, že nenajde. Čas nevětší, když nechce. Čas je šarovatá. Jedenkrát na ženě. Milostné ze všech stran. Pád zdál se nepadat. To píší o narcisce. Všechno se vznášelo. A nevýslovně blízce k nám štěstí mluvilo. Byla to mluva, ta, co nikdy nemůže být větrem podváta. Byla to ona řeč, ta pravá mateřština rtů, rukou, očí, těl a milenčina klína, v níž kloží zvládí se nádherné bezpečí. Byla to ona řeč, jež mluví bez řeči. Co chtěla narciska, když stála před zrcadly a věci kolem ní dotčeny rychle kladly? Jak narcis, její stín, nic. Nic už nechtěla. Jen sebe uvidět bez duše, bez těla, v zrcadle průhledné. Shledávala jen slova o kráse tvrdosti, tvrdší než démantová. Toužila změnit ji o sobě v cizích snech. Nebyla pramené. Tonula v pramené. Odkud vyvěrá to, čím tu odtékáme? Čí noci probdělé se položily na mé a rozšířily se, že místo nestačí? Nalezl jsem svůj pád. A na čem? Na pláči. Padaly slzy mé, padaly do močálu, padaly na tiché království běd a žalu, padaly nestoudně, Karino, píši vám, poproste náhrobek, jejich deštěm omývám. Připadám si jako déšť, co prší na váš hrob, připadám si jako pláč, bez času, bez bodu. Píši vám, Karino, a nevím, zda jste živa, zda nejste nyní tam, kde už se netoužívá. Zda zatím neskončil váš nebezpečný věd. Znám jednu holčičku. Je jako polibek, jim schovává se v ústě. Nesmí dál. Protahuje se jen na slunci, jež je malé. Nepálí, dává pít, usínat na něho. Je mladá jako zem. Je lehká jako den, jak rané lupení, jak jitro, jako štěstí. Znám také krásné dny, kam mne však mohou vést. Vy jste to věděla? A víte, Karino? Znám také velkost žen, čekání matčino, zda jednou se k ní vrátí její smutný syn. Znám také svůj zem, znám radost bez příčin, znám věrnost. Ano, znám, leč nevím právě, kde je. Znám náhlá probuzení, zmuk a beznaděje. A je to málo, znám. A je to málo chtít. Je málo zradu znát, když nelze odpustit. Smrt mlčí předlež. Ale ještě o tom sní. Před jakou bouří mlčí? Před čím strašlivým? Co pochopíme tam? Co tam se nerozpadá? Co i tam věčně padá? Milenky! Nechtěl jsem. Nechtěl jsem nerozpadá. Odpusťte narcistce, odpusťte hřích a svět. Zapalte svíčku.
se za zem, aby jí prosinec neskrušil příliš mrazem, aby jí duben dal, co květu náleží, aby jí noc byla praporem na věži, jež vlaje do světla, když nastává čas hvězd, aby jí milenci chválili za bolest. Tak mlád, tak krutě mlád a zralý ponejprve, do krve se smějí a pláčí kapky krve. A Bohem opuštěn a Boha opustiv, píši vám, Karino, a nevím, zda jsem živ. Utichly továrny, utichly ulice, usnuly hvězdy okolo měsíce. A z města celého v pozdní ty hodiny nezavřel očí svých jenom dům jediný. Očí svých ohnivých, co do tmy křičí, že za nimi. Uprostřed strojů, kotlů, pák a železných tyčí dělník udeset své svaly železem prokleto, aby se ruce jim změnili ve světlo. Antonine, topiči elektrárenský do kotle přilož. Antonín, tak jak před lety 25 železnou lopatou otvírá pec. Plameny rudé tak syčí, letí. Ohnivá výheň
a mládenec. Antonín rukama již nad oheň stuhly přikládá plnou lupatu uhlí a že jenom z člověka světlo se rodí, za uhlím vždycky kus očí svých hodí. A oči ty jasné, modré jak květiny, v pramencích drátu nad městem plují, v kavárnách, v divadle. Nejraději nad stolem rodiny v radostná světla se rozsvěcují. Soudruzi, dělníci elektrárenští, divnou ženu vám mám. Když se jí do očí podívám, pláče a naříká, že člověk jsem prokletý, že oči mám jiné, než měl jsem před lety. Když přišla se mnou k oltáři, jako dva pecny velké a krásné byly, teď prý jak v talířku prázdné mi po nich ve tváři jen drobinky dvě zbyly. Smějí se soudruzi. A Antonín s nimi. A uprostřed noci s hvězdami elektrickými na svoje ženy vzpomenou na chvíli, které tak často dětinsky si mysleli, že muž na svět přišel, aby jim patřil. A Antonín zas, jak před lety 25, je jen těžší lopatou otvírá pec. Těžko je ženě porozuměti. Má jinou pravdu. A pravdivou přec. Antonín očí květ v uhelné kusy přikládá. Neví snad o tom. Spíš musí. Neboť muž vždycky svýma očima otevřenýma se rozjet chce nad zemí a mít ji mezi nima. A jako slunce a měsíc ze všech stran paprsky lásky a úrody výjíždět do jejich bran. V tu chvíli Antonín, topič mozolnatý, poznal těch 25 roků u pece, u lopaty, v nichž oči mu krájel plamený nůž. A poznav, že stačí tomu, že by zemřel jak muž, zakřičel nesmírně nad nocí, nad světem vším. Soudruzi, dělníci elektrárenští, slepí jsem. Nevidím. Zběhli se soudruzi přestrašení celý. Dvěma nocemi domů odváděli. Na prahu jedné noci žena s dětskem sténá. Na prahu druhé noci nebesa otevřená. Antonine, muži můj jediný, proč tak se mi často vracíš v pozdní ty hodiny? Proč jsi šel milovat s tou holkou proklatou, milenkou železnou, ohněm a lopatou? Proč muž na světě vždycky dvě lásky má? Proč jednu zabíjí a na druhou umírá? Neslyší Antonín, do tmy se propadá a tma jej objímá a tma jej opřádá. Raněné srdce už z těla mu odchází hledat si ve světě jinačí obvazy. Však nad černou slepotou veselá lampa visí. To není veselá lampa. To oči jsou čímsi. To oči jsou tvoje, jež celému světu se dali, aby tak nejjasněji viděli a nikdy nezhasínali. To jsi ty, topiči, vyrostlý nad těla zmučená střepy, který se na sebe díváš, ač sám ležíš tu slepý. Dělník je smrtelný, práce je živá. Antonín umírá, žárovka zpívá. Ženo má, ženo má.
Nejdřív se na sebe usmáli, potom se do sebe zamilovali. U Lucerny na nábřeží, kde voda běží a běží, a lidé stojí, jako by odrazem světel na ní byli. Nakonec se spolu políbili. Milenci jsou lidé bohatí. Pokladů mají, že jich nelze vypočítati. Ruce, oči, prsa a ústa. Za město má milá vede cestička bílá a za městem hluboko v obilí zelené meze se zrodili. Tam poklady své spočítáme. Tam si je věrně odevzdáme, aby nám neskořili. Nebo neodletěli jako pírko ptáka ohnívák. Za město šli a večer už byl. O lásku nadarmo nikdo neprosil. I mladí se smějí milovat, i chudí se chtějí milovat. Z lásky se člověk narodil. Za město šli a večer už byl. Zprvu se bránila, zprvu se bála. Nakonec se ale přece jen odevzdala. Proč bych mu tělo své nedala, tělo své z krve a života, když už jsem mu své srdce dala? Své srdce z krve a života. Láska je žena a muž. Láska je chleba a nůž. Rozřízl jsem tě, milá má. Krev teče mýma rukama z pecnu bílého. Když nohy domů se vracely, daleko bylo od dveří k posteli. Když noc hoří, peřiny nehřejí. Té noci na srdci se jí dětská ústa narodila. Té noci plakali čtyři holé stěny, že těžko. Těžko bude dát hladovým ústům krajic ukrojený. Měsíc nad městem svítící se třikrát naplnil a dvakrát zhas. Když po třetí hasl nad stichlou ulicí, dětská ústa k srdci promluvila. Maminko milá, já jsem láska, která mi ráda se narodila. Když to slyšela, k milému běžela. Pokoj k jeho byl smutný a studený, jak těžká hlava mezi slabými rameny. Když se to oba dozvěděli, na pele sedli. Tiší byli, bledí byli, k lásce a zabití sbírali síly. Dnes naše srdce, milá má, a ostatních srdcí tisíce, jsou jen na půl té hospodské sklenice. Stačí se spíti za hořklým rtům, nalili krev jsme a vypili ho. Statisíce lidí se milovalo a žádné dítě se nenarodilo z nich. Ni naše se nesmí narodit. To není hřích. To je jen bída. Slunce už nesvítí. Hvězdy už nezáří. Odešli k lékaři milenci dva. Tam nevede cesta bílá a měkká. Tam se jde po schodech z kamene. A v čekárně se čeká. Dlouho a dlouho se čeká, až dveře strašlivě zavřené se otevrou pohledem žlutým a kosým a řeknou: prosím. Lékař měl ruce z karbolu a slova z ledu. Nemocné ženy léčit nedovedu, spravují jenom zlámané věci. Bluzičku svlékl, prsty na prsa bubnoval smutečný pochod. O ženo, slyšíš ten hlas, co na prsou hořel ti? Teď na prse naposled zakřičel ještě. Teď zás. On zatím stál u dveří. Na prahu pokoje stál. Však myšlenky ho zradily a nestály s ním.
křečovitě kráčeli za její bolestí. Za její bolestí. Za vozem pohřební. Kola skřípěla, podzimní vítr vál. Udělal jsem to já? Já jsem to udělal! Podej mi můj milý ruku, až půjdem po schodech dolů. Už nejsem statečná a budu plakati, že z bohatství všeho mi v kapse zbyla jen lahvička eumenolu. Že jsem jen rána mrtvýma rukama dítěte zobímaná. Já nejsem žena. Já jsem hrob. Dvě oči na mě stojí, jak dvě svíčky, co na podzim hoří za dušičky. A nikdo se za mě nemodlí. I žena chce svět lepší a jinačí. A žena jen pláče, když ruce na to jí nestačí. Večer. Mnoho milenců smutných je, že to, co žít mohlo, nežije. A mnozí ani smutní nejsou, protože to nedovedlo. Slunce na nebi svítilo a stromy zůstaly lysé. Lidé se na zemi milují a láska nenarodí se. Nenarodí se. Až umřu. Nic na tom světě se nestane a nezmění. Jen srdcí několik se zachvěje, jak v roce krámu květiny. Tisíce umřeli. Tisíce se mnou umrou, tisíce na smrt jsou znamení, neboť v smrti a zrození nikdo nezůstal jediný. Smrti se nebojí, smrt není zlá, smrt je jen kus života těžkého. Co strašné je, co zlé je, to umírání je, kdy smysly střelené v letu padají ze všeho. Ze všeho. A v rezavém potrubí těla čas hníje, pak pově, by rozložil ruce, oči, nervy a každý sval, kterým svět v náruč si chytal a miloval. Smrti se nebojí. Smrt není zlá, ve smrti nejsem sám. Umírání se bojím, kde každý je opuštěn. A já umírám. S Bohem, děvčátko. S Bohem, má milá. S Bohem, obraz spaní. Od tvých ňaber mi utěly ruce a srdce rozbily. Myšlenka na tebe jako zlatý hřeb půl roku neprotínala. Když bylo hůř, bolela víc. Když bylo lépe, pomáhala. Ale dnes
S Bohem. Dnes už vše marné je, dnes napsal jsem list, aby si zapomněla a hledala jinde, kde srdci dávají jíst. Ten dopis byla má největší bolest a největší sten. Ale v umírání musí být každý sám. Sám. A samotný. Až umřu, nic na tom světě se nezmění. Jenom já ztratím svou bídu a proměním se ze všeho. Snad stanu se stromem, snad dětskem, snad hromadou kamení. Smrti se nebojím. Smrt není zlá. Smrt je jen kus života těžkého.